Dobrý den. Vítejte u speciálního italského dílu seriálu Leuty s Olíčkem. Dneska se podíváme do italské restaurace Tutto Bene pod vedením slavného italského šéfkuchaře Mario Ricci. Idio, stupido, co jsem říkal? Žádný kečup. Jo, dio, saponato, debilo. No, pojďme se na to podívat. A nyní se podíváme do kuchyně. To co sakra. Dobrý den. Amigos, vítejte v restauraci. Ukážem všechno. Tohle je má familia. Familia je trochu stupido, ale familia je familia. Tohle je Erik, hlavní umývač. Tohle je Zdena. Zdena pomáhá v kuchyni. Dinano, stupido. Cinco secundo. Baterie nestíhají. Ona kombi Mario se strašně potopí na ingredience, takže prostě třeba ketchup to vůbec. Přitom já jako nechápu proč. Prostě ketchup je nice. Víš co? Tak tady jsou ingredience. Špagety, mozzarella. Tak to byl špajzo. Zdeno! Zdeno! Mama mia, rodinné problémy má Zdena. Já fakt nechápu, prostě jako, co se tady děje, jako to fakt je hrozný. Já jsem dělala špagety a teď prostě jsem je zlomila, aby se vešly do toho hrnce a šéfu by se to asi úplně nelíbilo, ale prostě mi byla tu vařící vodu na ruku. To prostě bylo asi měsíc a bylo to úplně hrozný. Hrozný to bylo. Ty stupido, co tady umíš? Co mi to říkáš? Tak, co říkáš? Do kamery! Pravdu! Vypadni, nechci tě ani vidět! Ok, už je tady nikdy neuvidíte, konečně můžu odejít! Vypadni, ty stupido! Mamma mia! Má na tebe taky ty jedna italská Co si to dovoluješ? Mamma mia, stop! Říkám stop, stupido! Drž hubu, ty Náhrudky s Olíčkem. Bastardo.